When two words war je hra na Amigu. Divný název. Na dvou disketách z roku 93. A vybral jsem AGA verzi, ku podivu. Nebo ku podivu jsem ji nevybral, ale ku podivu to má AGA verzi, kterou jdu právě spustit. To jsem teda opravdu zvědavý. Máme tady Workbench. To je rychlý na čtení, no? To není jako Windows. Tohle už je trošku pomalejší, no, ale je to z diskety. Ježišmarja, nebude to chtít, doufám, nainstalovat na hard disk. To nechci. A to zvládnu z disket. Jo, to je něco vesmírného. No, tak to jo. Pokouší se to nahrát. Načítá. Dokonce mi jdou obě sluchátka. Ono, ta muzika teda jako... Už zase klesá moje nadšení. Ikonka vypadala nadějně, ale tohle už je horší. Oho, tohle vypadá dobře. Trošku se bojím, že to bude to nejlepší na celé hře. To bude asi chtít zmáčknout nebo něco. Předpokládám. Ne jo. Vlož disk 2. A nic dál. Samo to načítá. Já říkal, že to bude něco systémového. Tam byl systémový budík. Ale grafika je pěkná zatím tady toho všeho. Jenom ta muzika trošku zaprovala. Co to chcete? Čeká na aktivaci. Aktivujte Quick Startem. Chtějí nějaký kód mi tady zadat, jo? Modrou nebo červenou pilulku. Easy setup, set, nastavit válku, systém aktivovat. Tak teď nevím. Dáme systém. To bylo nějaké nastavení. Zvuky, efekty zapnutý. Volby, ježišmarja. Stop and go. To má nějaký, že se to zastaví. Jo, takhle. Já si to můžu zapnout na kola, ale je to v základu vyplý. Posunu obrazu, takže to bude nějaká mapa. Rychlost 1, IQ počítače 54, Instant Panels. Asi bez nějakých animací. No. Response. Klávesová odpověď. Jak rychle to bude reagovat na klávesy. Mu supplies. Neznám. Funkční klávesy. Ježíš Maria, to nebudu umět bez manuálu. F1 postavit továrnu, F2 postavit mu, F3 přikázat mu, F4 přikázat jednotce, F5 celkový staty. Tak to stejně nebudu vědět, ale to jsou jenom Fka, předpokládám, že to jsou nějaký zkratky jenom, abych nemusel do nějakého menu. Dáme easy setup, ten aktivovat, abych to rychle odstartoval. Easy setup. Následující otázky ti dovolí nastavit boj. Můžeš zmáčknout exit kdykoliv, aby si to opustil bez nastavování války. Máčkni pokračovat nebo exit. Tohle moc čitelný není teda tenhle ten font. Zkusíme.
První otázka je nastavit planetu a světovou sílu modré strany. Momentálně se jmenuje Modrá. Můžeš změnit jméno. Máčkni Enter, když to je hotový. Dobrý, tak dáme Exit a dáme Activate a bude to okamžitě. Ježišmarja, to vypadá nějaký fotbalový manager. Bojová statistika pro modrý versus červený. Všichni jsou na tom stejně. Celkově 7-7. Vzduch, pevnina, moře, vesmír, palebná síla, vzdálenost, cíl, brnění, radar, transport. Laboratoře, miny, síla, farmy na jídlo. Změnit technologie nebo pozměnit technologie nebo pozměnit planetu. Počkáte, já nechci end, já chci start. Tady je nějaký start, ale já nechci měnit planetu. No, zkusíme to. Ne, tak zkusíme tohle. Pak je nic. Tak end, no. Šance na vítězství. Modrý 50%, červený 50%. No, tak to projedu, když to neumím hrát. Odmítni válku nebo OK? Tak OK. No počkat, tím jsem ji asi přijal. Je, to je hezký. To jsem o tom nikdy neslyšel, když je taková pěkná hra. Asi nebude dobrá moc. Co tohle, to jsem já? Jsem já asi modrý. To je velká mapa, sakra. Tady jsou nějaký bílé věci. M. Taky, tady taky M, ne, to je F. Jsou prostě nějaký věci. P, L. Zase F. Zase F. Zase F. F jsou na vodě. Aha, tak to bude něco s vodou, ty F. A jinak tady nic není, jo. No, je to trošku pomalý. Asi by to sneslo rychlejší Amigu tam dát. Jenže já vůbec nevím, co... Válka začala. A s kým? Kde? Kdo? Teď já tady mám jedno letadlo. Testcraft. Počkej, tady něco nabíhá. Já bych tu chtěl radši pauznout. No bohužel se tady nezobrazují nápovědy. Otazník. Jo, nápovědy. Help mode on. Zapnutej. Jo, teď se tady zobrazují nápovědy. Dobrý. Sice ne pod myší v bublině, ale takhle to vyřešili. Tak to je dobře. Tak teďka týden tady budu jezdit přes ikonky. Já bych to chtěl nějak... Pauza tady nikde nevidím. Tak P. Ukaž lokace. Ježišmarja. To bude nějaký složitý. Workstation help. To je to okno. Dej ho sem. Show. Ukaž názvy lokací. To asi není volba. Funkce. Povoluje názvy lokací, aby se zobrazily na mapě. Poznámka, vypni to, aby si zvýšil rychlost zobrazení. Co tady ta jednotka? Tady to máme vysvětlený. Jo. Takže to L je sci-fi laboratoř. M je ne mina, ale důl. Mine. Je elektrárna, power station. F je továrna na jídlo, nebo farma. A proč to má tři ikonky? Jednu bez písmene a jednu s červeným flakem. Stationery, to nevím, co je.
Land. Jo, to jsou pozemní jednotky. Tamhle to jsou lodě a ponorky, tohle to jsou letadla. Vesmír. Já jsem přiletěl tady tím, to jediný vidím. Tohle jsou hory, tohle je les, to vypadá jak camphor. Modrý má tohle a červený má tohle. On je na jiné planetě. To je nějaký na nějakým tom. Jak se to jmenuje ten, co je teďka na nebi? Měsíc. Na měsíci asi. Já jsem na zemi nějaký. Tomuhle on říká poušť u sebe. Amatér. A tomuhle hory, jo. Tomu ty díře. Kráteru říká hory. Jsem já doufám modrý. Asi jo, když jsem tady, že jo. Tak. Takže to je nějaký vysvětlení. Ale proč je to jako takhle zamáčklý? Asi jako když to vypnu. Já to nevypnu. On mi to říká, že to mám vypnout, aby to bylo rychlejší, ale jak to vypnu? To už mi tady neřeknou. Tak možná tady to potom někde vypnu. Tohle. Názvy lokací. No to je ono. Ne, to není ono. Jo, tohle mi dovolí pomenovat si tu lokaci, jak chci. Mapa. To je to samý. Tohle nebude jednoduchá hra. Zoom můžu přepnout. No počkat, já už to asi chápu. Já mám zapnutý help, takže teďka ty ikonky nedělají to, co mají dělat. A když na ně kliknu, tak se zobrazí ten help. Ale já už ho nevypnu. Co mu vypnu? Jo, takže teďka jsem vypnul názvy. Takže když vlezu sem, tak tam nebude to písmeno. A je tam. Tak asi názva má myslet něco jiného než písmeno. Ještě otázka, co je zapnutý, co je vypnutý. Edit. Přesuň nebo edituj. Lighting, přesuň, že tornádo, ježišmarja. Kladivo, liška. Liška. Klikni na mapu, aby si dal jméno. Liška. Jo, když si chci sem dát poznámku, že tady je liška. Jo, dobrý. A když to chci dát pryč, to už asi nedám. Takže tady jsem vyrobil lišku. Nebo teda jsem si to tam jenom popsal, ona tam není. A teď tímhle to vypnu. Jasně. Takže to jsou tyhle ty úplně jiný popisky. To nemá tam tím nic společného. To můžu movenout, jako přesunout nebo editovat. Takže když si tady dám Fox. Já místo, abych hrál, tak tady dávám nějakou poznámku, kterou nemůžu sundat už, a tak tam může zůstat, no. Co je tohle? To ani nejde zapnout. Atom. To jsem tam já nedal. Atom ve vodě, jo. Cože, co to je za nesmysl? Shark? Ne, Squark. To nevím, co je Squark. Oni si tam píšou, co chtějí sami? Já jsem tady šéf. Počkat, počkat. Ne. Jak jsem zapnul ten návod? Takhle. Tak teď se podíváme, co je tohle. A to je ten zoom. To nešlo zapnout, nevím proč. Vyber, co si přeješ, zoom, window, zobrazit domácí planetu, nepřátelskou planetu nebo vesmír mezi.
A i to nic nedělalo. A nebude fungovat, když seš v track mu módu. A screen, obrazce vrátí zpátky do ukazování vybraného mu. A ještě vědět, co to je mu. Tohle není nic. To je taky zoom. A tohle, to je všechno zoom. Tohle už ne. Velikost okna. Workstation, já bych mohl zvětšit trošku obraz, ale myslím, že tady to nebude potřeba. Já se stejně asi moc daleko nedostanu tady s tím. Že to vypadá tak komplikovaně. Přepíná zobrazení přes celý obraz nebo jenom polovina. No, když vypnu nápovědu. Tohle nejde. Jo, tohle jsou asi planety. Jo. Tohle spíš vypadá jako ta nepřátelská. I když je modrá. Tak nevím. Tohle bude ještě jiný pohled. No ten asi tady ještě nic není. Já se podívám sem. Tygr. Tak. Takže to je ovládání té mapy, to bychom věděli. Co je tohleto? SFBR. SFBR. Opatrně. Ukázat základny. Když je světová mapa světa zapnutá, zobrazí se základny. Jasný, tady se zobrazí továrny. Tady. Mu. Přátelský mu. A nepřátelský mu. To budou nějaký základny. To zjistíme, jestli to je tohleto. Protože to vypnu. No tak počkat. Tak zapnutý je to, když je to zmáčknutý. Jo. Tady něco je. Blesky, jo. Tohle jsou ty ostatní věci. Tohle nic. No dobře, a krát 4 to bude asi zvětšení. Krát 7. To byl bude něco důležitýho. Tak krát 0. Krát 4 nebo krát 0, to je divný. Nějaká jednotka. Jednotka blesků. Jeden blesk. Člověk. Tohle asi nerozchodím teda. To vypadá komplikovanější než UFO a podobné věci. A UFO jsem uměl. Ani nevím, kde jsem na to vůbec vlastně přišel. A to bylo vlastně česky, takže asi možná díky tomu. Mohl by si zkusit hru Dragon Fight na NES? No, když ji vlosuju, nebo když ji někdo bude chtít na přání, tak jo. A teď se snažím rozjet tohle a bojím se, že to nerozjedu. To tak asi vozkouším a to bude celý. Ještě se tady podívám na nápovědu. Sleduj mu. Přímá kontrola dalšímu, předchozímu, celkový infovomu. To bude asi main unit. Hlavní jednotka. Tady se něco děje. Ne, já nechci, já se chci podívat, počkat.
Že to tam byla čára, teď je tam tečka. Ono to někam jde. Tohle někam jde. To je nepřítel, je červený. Když se klidně prochází nepřátelé. Čekaj, abych si to zvětšil. Abych to víc viděl. Mě letějí na tygra. Stíhačka červená. Už jde na mě. Zabili mi tygra. Ne, dobrý. Tam je atom a tam jsem i já za chvíli. Tak schválně, co udělají. Jo, oni tady jenom zjišťují, co a jak asi. Asi nechtějí bojovat. A tohle je podle mě ta main unit. Čekat, vám půjdou sem domů. A založí tam základnu nebo něco. Oni to ničej. To je důl. Modrá továrna zničena, ztracena. Oni to tam rozsekali. Oni jdou na mě teďka. Se roztahují po mojí planetě. Ne, jede. Kdo ví, kam jede? Někam pryč. Jo, takže tohle je moje mu jednotka. Main unit určitě. Hlavní jednotka. Můžu ovládat, kam má jet. Jo, já se můžu jezdit. Já je napadnu, parchanty. Když oni jedou někam pryč, já to nestihnu. Mám cíl a tudy jedu. A oni jedou pryč, zdrhají. Co kdybych se podíval tady na ten skvark? Že to tady napsaný. A mezi tím ještě projel tady ostatní volby. Takže když mám tady to, ten mod, help mod zapnutý, tak je to pauznutý. No, to je ta jednotka 0, já jinou nemám. Tohle je asi nějaký rok. 2121, to není tak velká budoucnost teda. Přiřadit a mise. Přiřadit. Přiřadit misi. Počkat, to je jedno tlačítko. Není. Povolí operátorovi, to jsem asi já, rychle vstoupit do mise, do knihovny misí a přiřadit si nejnovější misi. Přiřadit nejnovější misi, čerstvou misi, do momentální vybraný hlavní jednotky. Jo, že to urychlí. Dobře, a mise. Přístup ten zazák, operátor si může přidávat nový mise a tak dále. Design. Design je co? Povolí přístup do design menu, kde operátor může vytvořit novou raketu nebo něco. Nebo asi pozměnit starou. Postavit. Ježišmarja, tady můžu stavět věci. Továrny a všechno možný. Tady je nějaký plán. Progres prací. Pozměnit sekvenci, která práce bude hotová. Ježišmarja. Plán světa tohleto. Příkazy. Povolí přístup do příkazového menu. No, rozdávám příkazy všemu možnému. Status. To chápu, že tam budou nějaký staty. A co je tady? Mu info. Funkční klávesy. Aha. No, to je všechno. Takže už všechno vím, teďka stačí jenom vyhrát. Takže já jsem tady někdy. A jako hledat tady nějakýho skvarka, mi neřekli jak. Podívám se do těch misí. No,
Mise ID0. Použita nulokrát. Move. Instrukce pohybu. Za prvý nějaký hranatý hodinky s červeným ciferníkem. Za druhý nějaká cesta. Line 1. Program 0. Vystřelit. To toho vím. Můžu jít takhle ještě dál? No, to se tady můžu přejmenovat nějak. Já bych chtěl nějakou jinou zkusit. Aha, tohle znamená držet pozici. Sakra. Jít někam. Přesunout se někam. Pohybovat se někam je tohle. A skočit někam je tohle. Zpátky do základny. Hledat mu. Offload. Naložit mu do letadla. Vyložit mu z letadla. Ty vado. To je promakaný. Tady jsou šipky. Chci nějakou jinou misi. Tady jiná není asi. Tak já si ji vemu. Počkat, jděte pryč. Ježišmarja. Jsou tady, on to bylo strašně pomalý jenom. Ne. Já si vyberu teda misi. První. Kterou stejně nesplním. To je ona. Dáme end. Dáme přiřadit. A už zase nic nevím. Knihovnu. Nechci načítat. No tak, tak dám generál. Čekat a držet pozici. Ale to není nějaká mise, co bych jako já plnil nějaký úkol. To bude asi, že mu dám takový úkol. Zpátky do základny, že jo, když mu dám. Já žádnou základnu nemám. Když to vyberu a on jede sám automaticky do základny, no jasný. Jsem teda zvědavý kam. Tamhle ten nepřítel ještě jede. Zase zpátky, abych ho mohl napadnout. To je asi jediný, co dokážu. Počkat, počkej, stůj ty tupče. Takhle. Tak. A já ho jdu napadnout. Letím na něj. Blaster. Tady bude nějaký prohledávání, to bych chtěl. Prohledat to v okolí a něco tam najít třeba. Jenže tady vůbec jako... Podle mě ty mise to jsou prostě jenom příkazy, ale nevím, proč je to v misích a ne v příkazech. Tady jsou příkazy. Takže nevím. No, asi nedoženu, si myslím. Tak, mám ho zaměřenýho. A jdu na něj. Co mi tady roztahuje po mojí planetě. Červený zasažen. Asi ho demoluju. Doufám. Jsem ho zdemoloval. Jsem ho sundal. Aha. No, mají za to, jestli mi zničil tu továrnu. Teď bych mohl jít tady do té farmy, třeba se tam dá něco dělat. Jsem tam. Koukneme se na design. Land tank můžu vyrobit. Transporter. Já jsem teďka na vodě, sakra. Ponorku nechci vyrábět. Zajedu si sem a tady vyrobím pozemní tank. Takže dáme si land tank. Pěkný. Rychlost 1. Můžu to nějak zvýšit. Když
Protože tady jsou všude jedničky a tady přece tank nemůže jezdit po moři. Proč je tady jedna? Spec a Max. Max 1. Možná se dá nějak modifikovat, aby mohl jezdit i po moři. Což teďka asi nejde. Asi ne. Počkat, něco se děje. Sakra, ono to jde. Já jsem z něj udělal ponorku. To nechci. Tak, já mu dám rychlost. Jo, max 1, takže to nejde. Letadlo z něj můžu udělat. Nebo raketu ve vesmíru. Transport. Proč má? Jo, transport, že může něco vozit. Ne, bude to normální tank. Postavení stojí jednu laboratoř, dva doly a šest elektráren. To asi nemám. Postavit. Že bych to udělal. Transport screen. No, tak to je jako nevím. V tomhle se nevyznám. Ještě se podíváme teda. Počkat, ale ještě máme build. Postavit základnu. Technologický level. Pásy. Tohle vypadá jako motor. Co můžu vyvíjet? Abych zvýšil pohyb po poli. Nebo po zemi. Po pevnině prostě. No, takže já mám vybrat technologii. Jako tady z těch dvou. Elektropuš. Proč je tohleto vybraný a tohle nemůžu? Nějaká továrna. Tohle jsou pásy. Tohle si mám vybrat. Co to stojí? Laboratoř 82. Naplánovat nebo odstartovat? Rovnou to odstartuju. A to už je jako hotový, jo, nebo co? Ještě jednou. To nevím. Plán, tam nic nebude. Jo, takže ono se tam automaticky dalo do plánu, že vyvíjím rychlejší pohyb po zemi. Lab 37 a ono to vyžaduje 82. Tak to asi nevymyslím. A mám 0 dolů a 0 power. To bych měl spíš postavit tady to. Mu? Co mu? Jo, to abych vyrobil, to nechci vyrábět mu. Továrny chci. Počkat, tam jsem něco viděl. Tohle nechci. Počkejte ještě. Továrny, no, podívám se na základnu. Je motorovka. Squad základna. Hele, liška. Není to jenom ikonka ty základny. Třeba to nemá nic společného vůbec s tím, co to tady je. To asi jo. Ale žádnou základnu tady nemám, já mám jenom letadlo, takže já si vyrobím třeba. Já si dám tuhle sekeru, je to tak hezky vidět. Sekera. Jednotka sekera. Postavit. Stojí mě to 3 doly. Ale tady se to hejbe rychle. Tohle to nevím, co je to B. Tady nic nevidím. A tady jsem. A to postavím vedle sebe. Vyžaduje to lab 3. Ne, tohle, co mám. 37 laboratoří, dolů 24, nebo asi to je nějaký číslo, jako já mám jeden důl třeba, ale 24 toho vytěžil.
A to nepotřebuji vědět, já to tam chci postavit. Sekera. Nová základna postavena. Ale B, takže základna je B. Takže tady mám základnu B a tamto druhý, to je taky moje, jo. Jsem zbytečně postavil základnu. Nevadí. No, tady jsem chtěl ještě postavit laborku nebo ty pavry. To není nikdy dost. Potřebuju postavit tady pavr. Mám jeden. Počkat, ale mine mám nula, jo. Tak počkat, když to zapnu, když to je všechno zaplý, ne? Nebo... Ne, takhle. Laborka. Stojí 5 dolů a 5 energie. Ideální je na poušti. Kdybych to stavěl kdekoliv jinde, tak to bude mít větší náklady na postavení. Hele, jsem to tam postavil. Tu už to tam jako máme, jo. No počkat. Takže když kliknu teďka sem, se tam postaví. Kostej budu stavět akci. No, to by mohlo stačit. Potom bych chtěl nějaký power. Ideálně na vodě, jo. Tak postavím, zastavím vodu. Tu vodní elektrárny, nebo co? Farma. Ideálně tady na louce. K nějakou farmu. No sakra, jsem postavil v lese, to nebylo dobrý, stálo 4. A ještě doly jsem nepostavil, takže na šutrech. Že se to tady nějak změnilo, se říct nedá. A co jsem si tím pomohl teďka? Postavil jsem něco. Jo, ono se to teprve staví asi. Jsem to jenom přikázal. To ještě nemálo. Důl? Nebo to bylo opožděný? Nic se tady píplo a nic se nestalo. A když si vypnu power build. Jo, se teprve staví, dokud tam nemají to písmeno, tak nejsou postaveny. A když to vypnu, tak nic. To prostě trvá nějakou dobu jenom. Proč tohle to je okamžitě? Důl se postavil posledního. No a když já se chci podívat na info nějaký. Tohle ne, asi. Jedno zabití. Statistika. Hrdina. Žádný piloti. Jednotka mu. Zabití jedna. Jak důl se postavil, když důl už byl? Power, dobře. Jo, už se to zvyšuje a já mám doly 0 a power 6. Jsme zase všechno spotřebovali, nebo co?
Doli nula. A tady to, jak mám naplánovaný, tak co? Dělá se tady něco, Ježišmarja. Jo, takže tady v tom plánu se mi staví teďka ty továrny. Jasně. No, že takhle se nikdy nikam nedostanu, když já potřebuji postavit power. A to mi sežere tři laboratoře a čtyři doly. A já mám dolů nula. Tak už se nic nepostaví tady z těch dvou. Takže bych měl postavit doly. A co když se dostanu do situace, že nemám nic a nemůžu nic postavit? Tak já chci postavit doly. Mine. To vyžaduje power a laboratoř. To každý důl je za jedna, to snad ne, to bych tady zastavil celou planetu. To mi ani nevyšlo. Už bych zase neměl power. Jak to vypadá v tom plánování teďka? Power station furt to chce a na tom je to zaseklý, podle mě. Protože je to, že mám mine 4 najednou. Jsem z toho nějaký blázen. Tak on se to asi za chvíli postaví. No, mine. Všechny jsou skoro postavený, kromě dvou. Mineů mám šest, takže postavím jednu sci-fi laboratoř. Tím jsem skončil se stavěním, protože už zase nebudu mít miny. Teď labka. Teď někde vidět, jak dlouho to trvá. Když na to kliknu. Tady. Kolik let se to bude stavět? Nula let. Takže to bude rychle. Co je effort? Lightning. To je ta jednotka v letadle. Sekera je jednotka, kterou jsem vyrobil a není nikde, nebo v základně. A jak to, že sekera má 5 laboratoří a 12 dolů a 7 powerů? Co to znamená? No nic, stavte. Borky postavený. Ještě jedna a potom pořád nebudu mít na to, že? Já potřebuji 82 laboratoří, abych vyvinul rychlejší pohyb tím, co ani nevím, jak vyrobit. Ale já jdu stavět ještě laborky, abych to když tak aspoň zkusil. Borky. Na tom písku. Tady už nejde. Tam hned prdne. To zase bude potřeba power a 5 dolů. Nevadí, potřebuji hlavně laborky. Ale asi to opravdu takhle bude. Já to tady budu muset totiž celý zastavit, celou planetu. Celou ji vysát. Takže to potom skončí. Takže budu mít všude něco. Dolů 15, laboratoře 51. To bych ještě měl dotáhnout na těch 80, abych mohl začít vyvíjet, abych aspoň viděl, jak dlouho to bude trvat.
Šipka dolů. Tady ještě totiž není, kolik to bude trvat. Power 3, to je špatný. Tak, laborka se staví. No. Jednotky nic. A jak já se dostanu na tu jeho planetu, abych ho tam sejmul? Tady vůbec jako se neřeší teďka. Se tady můžu podívat. Co je? Nový tech level. Já jsem si to hned odklikl, proč jít. Tady je něco nového. Do. Ne, já tam nechci, jdu prčic. Já jsem se poslal někam, kdo ví kam. Kde jsem? Já jsem se ztratil. Sem jdi zpátky. To už asi nenajdu. No, takže já jsem už vyrobil tu technologii do prčic. Jsem si to chtěl přečíst, tak to najednou umím a to odkliknu. Mluvím prd. Takže teďka, když budu stavět, tak asi ne. Tech level. Ale když budu designovat nový tank, Land tank, tak už mu můžu dát rychlost 2. Jo. Hurá. To je dobrý. Co to vyžaduje, abych to postavil? 2 doly, 2 laboratoře, 6 energie. To ještě zkusím vyrobit. Teď už vím, jak to funguje tady v tom plánovači. Příkazy ne. Plánovač. Tohle je vývoj. Ale tady se to nestaví, sakra. Tohle je stavba továren. Ale ne stavba tanků. Já jedu tamhle odsaď. Jsem odešel někam na měsíc. A kde se staví ty tanky, sakra? No tady v základně možná. Příkazy. Zásoby. Pilot. Palivo, rakety. Sešrotovat to šlo. Status. Celkově. Kdo vede? Já vedu. 53 ku 47. Mám víc laboratoří, víc dolů o jeden. Energie má menší a farmy na jídlo taky menší. A celkově vedu. Protože mám lepší technologický level v pohybu po souši. 2, on má 1. Je to lama. Ale on má populace. Na Zemi má 1 populaci. Já 0. A ve vesmíru má 2. V tom vede. Když já jsem tady vyrobil 2 tanky a nevím, kde jsou. To zjistím. Nevím ani. Jednotky tady mám. To je sice hezký. Zobrazit. Tady
Já jsem vyrobil asi jenom jednotku a kde v ní nikdo není. Ale tady v té je, to je to letadlo. Tam je aspoň pilot. Jo. Mad Dog. Mise. Vrátit se na základnu. A to je tam ta, co jsem mu přiřadil. To už ani nedělá. No, takže nevím. No, kde jsou moje tanky? Něco se děje. Nový technologický level. Jo, ono to zmizí samo, aha. No, tak to je dobrý. Ale počkej, to jsem asi udělal jenom design. A nepostavil jsem to základ na to, na jednotky technologický level. To mě zajímá nejvíc, to vyvíjení vždycky. No, už to mám na trojce. To jsem měl tolik laboratoří, jo? Kolik jich mám? To sakra zase zjistím. Design ne. To musím někdy v těch statusech, někde. Hrdina. Taky ne. Mu hits, asi taky nic, mu, taky ne. Info o skvadech, to ne. Celkový to taky ne. Teď jsem to tady vždycky nějak odvíral. Si tady dám něco designovat. A tady dám stavět. Tak já jsem to dal stavět a nevím, co se stalo. No, to je konečná. A když tady dám postavit, tak můžu základnu stavět, továrnu, jednotku mu, technologický level a naplánovat to. Ale to je, naplánování je tohleto. Teď nemám nic naplánovaného. A ta jednotka, nemůže to být třeba ten tank. Může. Takže když si ho tady... Elektro 2, to je elektrotank, jo. Ekologický tank. Jo, takhle, už to asi chápu. Já jsem si tady nadizajnoval tank a postavil jsem ten design, ale nepostavil jsem ten tank. Takže já když si tady nadizajnuju, že chci, aby měl rychlost 3. Přidaný tuzarkový motor. Postavím ten design. Přejmenuji si ho ještě jako Landtank MK3. A postavím tenhle design. Vyrobím. Takže mám design, papír. Nevím, proč já tady ho mám jako znova, že ho mám postavit. Tohle už vypadá, že ho vyrobím. Jo. To je ten obrázek, do kterého se dostanu, když dám build, jednotku, MK3. Jo, to je ono. A teď ho skutečně dám vyrobit. Jméno. Tankista. Jméno pilota. Tankista. Pilot. Když jsem napsal tankista. Kdo ví, co jsem tam pomenoval? Jednotka lighting. Takže to bude v tom lítacím letadle bude tank, jo. Já ho chci dát spíš do tým. Stejně můžu tu sekeru přiřadit. Tak dáme postavit konečně. V produkci jsou už dvě jednotky. Dobře, to stačí.
Podíváme se na plán. Jo, už se produkují. Mám na to všechno? Mám. Jsou docela levný. Jak dlouho to bude trvat? Nevíme. Effort? Ne. Chci tady... Jak dlouho? Rok? Ne. V rocích. Nula let, takže to asi je tak rychlý, že to nezjistím. No a teď můžu jenom čekat, až se vyrobí tanky. Ježíš, tady jede nějaký nepřítel, zrovna když tanky byly vyrobeny. Nemůžu se pohybovat. Co se to tady děje? Mě tady ničí doly, parchant. Ty hajzle. Ta nemá žádnou obranu, ani nevím, že jde postavit. Podívám se, jestli tady jde postavit základna, továrny, základna. Ne, to je prostě další tady to. Další squad. On 160 laboratoří. Tak továrna, ale továrna není žádná obrana. Ne? Asi nějaký squady tam musím dát. No. Tam letím ho zabít. Kam zmizel? A to, že tady není? On odlít asi na jinou planetu. Parchant. Ty tanky tady jsou někde v pasti. Potřebuji jinou jednotku. Ježíš, co dělá tank ve vodě? Ty tupče. Jak to, že je jednotka Lightning, když oni tam jedou další? Jak to, že jste ve vodě, vy tankové, blbí? Pojďte na sucho, to nejde. My jsou v tahu asi. No, já budu sice cíl, ale on nebude moc nic dělat. Kam letí zase tenhle ten? Já si nevím kam. Jo, teďka ho ovládám. Oni tady sice budou řádit nepřátelé, ale já se zkusím aspoň podívat na tu jeho planetu, jestli to půjde. Hele, tady se něco děje. Jo, on už si tady hezky cestuje mezi svojí planetou a mojí. Takže já ho pošlu tam. Jestli tam doletí. Vypadá to, že jo? No jo, už tam sviští. Podívám se, jak to tam vypadá u něj. Tak, sem se pošlu. Jo, jsem se objevil tady. Teď jsem na jeho planetě. Ale nějaký dom... Já to jsem já. Myslím, že to je nějaký domeček. Jak je to z dálky, tak jsem se nepoznal. No já jsem narodil ty tanky na vodě, no tak oni tam budou takhle blbnout. Co s nima teďka? Já můžu akorát sešrotovat. Když se podívám na svoji planetu, už se v tom začínám trošku orientovat. No tady mi to zase ničí, že jo? Já nemám jednotky, nic. Oni jsou na mě zlí. Proč mám tu jednotku Lightning na vodě? To nechápu. Tady. A co s tím mám teďka dělat? Ty tanky už prostě z vody nedostanu nějak.
Leda postavit transport, vlítnout tam, naložit je a odvíz. No, ale to už bude dávno po mně, když tohle nějak zvládnu. Já bych potřeboval spíš no, mu jedna, mu dva. Takže já musím dát příkaz. Sešrotovat. Jednotka. Tank. Sešrotovat. A tohle taky, no. Takový hezký tanky jsem vyrobil a hned jsem je sešrotoval. A proč mám základnu ve vodě do prčic? Dobře, chtěli jste to, tak já si, aspoň si postavím tady ponorku. Jednotka. Ponorka. Stavit. Squat lighting. Pilot. A tady napíšu pilot. Po. A on se sem nenapíše. Ale tohle už je asi druhá. To je druhá. Mu 2. Když se vrátím k tomu prvnímu, tam bude ten pilot. No nebude. Raketu můžu postavit, tím bych je vykuchal. Tak proč je tady ID2? No, teď ti. Když zase vyrobím ponorku na suchu, ne? Proč je tady 2? Když dám postavit. Ne, nechci. Tak to už asi stavit. Podíváme se na to. Já stavím dvě ponorky. Tak a ty se narodí tady ve vodě. Jo, už je tam. A můžu ji začít ovládat. Jo, dobrý. No, ale ponorky zrovna nepotřebuju. A když chci, kde mám tu moji základnu? Jak tady poznám, kde je moje základna? Tady. Sekera, tady. Takže já chci tady, v té sekeře, narodit tank. Postavit. Jednotka, tank. Postavit. Tak, už se staví. Tady se objeví. Řiditelný tank. Ježišmarja, jak to? On je zase ve vodě, že jo? No to víš, že jo? Zase v lightingu. Já jsem to tam asi nějak nezadal zase. Ježkovi zraky. Sešrotovat. Příkaz. Jednotka. Furt je v tom lightingu, já nechci, já chci v sekeře, sakra. Postavit? Je to tak složitý. Tank? Jednotka? Proč to tady mám psát ručně? Jednotka akce. Rozumíte tomu? Postavit. Pilot. Plán X9177. Už je zase tady. Já to prostě nevyrobím. V sekeře prostě nevyrobím tank. Nevím, jak vyrábět tam, kde chci, ale furt jenom v tom lightingu. A já to bych časem přišel, každopádně je to hrozně složitý. Ale už aspoň vím, jak... Čekáte, to nějak pauznu, jak mi to tady pípá furt. Aspoň zhruba mám představu. Zdravím Rapiose. Zhruba mám představu, jak se to hraje.
že jsem vlastně na jedné planetě, tam jsem já, to je tohle. Potom tohle nějaký meziprostor ve vesmíru, kde z planety mojí lítám na jeho, nebo on ke mně. A potom je tam jeho planeta. A můžu řádit jak tady, tak tam. Musím si tady stavět ty továrny. Tři druhy, respektive potřebuju farmu na jídlo, potom potřebuju energii, takže elektrárny, a potom doly. A ty mi vyrábějí ty suroviny, já si tady můžu vyrábět různý technologie. Pak můžu vyrábět lepší tanky. Nevím teda, jak je mám vyrobit tady na té základně sekernický. Nevím, jestli mi furt vyrábějí ve vodě. No a pak, kdybych to vyrobil. Chtělo by to teda spustit na rychlejší amize, protože je to docela dost cukatý. Ale je to dost propracovaný. Tady už jezdějí ty nepřátelé. Já bych je potřeboval vyrobit různý stíhačky, kterýma bych chránil ty doly a podobně. Protože oni mi to tam ničej. A potom, když bych se takhle rozmohl, tak bych potom mohl asi útočit na ně, na ty jejich planetě, a tam je zničit. Takže na něco už jsem trošku přišel. Já jsem přejmenoval ten lighting, tu základnu, na axe taky, takže mám dvě axe teďka. Takže to se musí nějak jinak udělat, aby se to vyrábělo tam. A potom jsou tady příkazy, mise. Mise vlastně si sám vyrobím nebo vyberu předpřipravený. Přiřadím to té jednotce a ta to potom dělá. To není žádná mise, kterou bych měl plnit, ale kterou si sám vymyslím, jako třeba, jako nevím, vrať se do základny, taková mise a podobně. Nebo třeba by tam mohlo být leť na jeho nepřátelskou cizí planetu a tam někde se zakempy. Takže hrozně propracovaný. Tenhle, vadí mi na tom tenhle ten font, který je blbě čitelný. A nepřijde mi jako, že by to bylo nutné kvůli nízkému rozlišení, protože takhle nízký rozlišení Amiga nemá. Nevím, dokonce je to AGA hra, takže to by mohla mít i vyšší rozlišení. Nebo aspoň nějaký normální. Tohle je prostě špatně zvolený font, podle mě. A grafiku to má pěknou. To se mi líbí. Ty obrázky třeba v tom designu. I tohle je pěkný, tady ty jednotky malinký. Když mám, opravdu to vypadá, že je to jako 3 pixely, to má široký to křídlo. To je potom problém s tím fontem, no. No každopádně. No i tak, i kdyby to bylo tohleto rozlišení, tak měli zvolit nějaký jiný font, který je čitelnější, no. Čiže já tady odprásknu ještě ten tank ve vodě, se šrotuju znova. Příkaz, jednotky, chtělo by to češtinu. A tohle je tank, se šrotovat, ano. Tak už mi tam nebude pípat. Ještě tady zatím zase demolujou ty laboratoře. On se na to kouká tady ten, zabít. A po mně nestřílí, já ho prostě jenom vražím. A sakra. Už mě zabil. Stačí říct, že mi nic nedělá, už je po mně. No. A hezky to bouchlo, to zase jo. No, hezky mi to tady vykuchali, já to tady stavím jako pako. Čekal jsem, že tam budu moct stavět třeba nějaký věže, který to budou obraňovat, jako nějaký strategii. Ale to tady není, takže asi bych to mohl dělat jenom tak, že tady postavím stíhačky, které to budou chránit. To nevím. Když se podívám na jeho základnu, já jsem tam nedoletěl. Jak on to tam, to bych si tam mohl vlastně doletět, jak on to tam má. Takže to bych musel prohlídnout celou mapu. Ale já to můžu dělat. Když ukážu rovnou sem, tak on tam by měl přeletět. Nebo tam nepřeletí. Přes ten mezivesmír a na jeho planetě rovnou. Nebo musím ukázat i na známý. Tak
pana, že se mu nechce. A když půjdu sem, do mezivesmíru, tak se mu taky ne... Jo, protože on nežije. No, teď já už nemám tu raketu, to bych musel vyrobit novou. A to můžu klidně zkusit ještě. Tady si dáme jednotku. Dáme si leteckýho, ne, vesmírního letouna. Co je tohleto? Reconsat. Tak to nevím, co je. Transporter. Reconsat. Podíváme se, co to je. Nějaký satelit. Proč je to tady zkažený? To nechci stavět. Já jsem chtěl tu jednotku ještě si tam zaletět. Vesmírný fighter. Jo. Ne, to není, sakra. Tak to počkat takhle. Na druhou stranu. Hej, to bude ono. To je ono. Postavit. Podíváme se na plán. 29 laboratoří, 715. No jasně, takže oni to produkujou. A jich nemám 715 samozřejmě. A produkují toho čím dál víc a víc a víc, takže to vyrábějí vlastně. Asi. Není, že jich musí mít postaveno X, že třeba jedna laboratoř postavená jich vyrobí 100. Ale furt to vyrábějí dál. Což je lepší. No. Takže oni mi můžou zničit, ale tady mi to neklesne. To jenom když to spotřebuju. Zřejmě. No, teď jenom počkáme, až se to vyrobí. Pak ho pošlu sem a uvidím, jestli se mnou letí. Bych je tam mohl začít s nima bojovat. A bych si chtěl podívat k němu úplně na tu základnu. Vypadá to, že je to postaveno. Že oni mě tam zabíjejí do prčic. Co se tady děje? Já tady nic ani neudělám. Já chci letět. On neletí. Nemůže se hýbat. Dítě ve vzduchu, to nevadí, že je ve vodě, ne. Já nevím, kdo mi tu základnu dal do vody. Tak já už se nerozletím ani s tím. Nemůže se hýbat. On je taky možný, že nemá pilota. No. To já nevím. Ještě asi... Já, on mě tady zabíjí. Já jsem ještě ani nevzlít a on mě zabíjí. Sejmi ho. Ono se jmul opravdu. Hehe, neměl si začínat. Ono sice se jmul, ale neumí se rozletět, no. Tak nevím, kdo ví, co ještě nemám. No, každopádně tohle bych teda musel rozjíždět dlouho. Dlouho bych zjišťoval, co a jak se má dělat. Ale je vidět, že to jde, že by to šlo. Dalo by se to naučit. Už spoustu věcí. Tak trošku vím, jak se tady ovládá. Je to teda hodně propracovaný. Skoro až zbytečně. Chtělo by to češtinu. A spustit na rychlejší Amize. A ten nepřítel je docela agresivní. Protože už mě tady napadá ze všech stran. A když to člověk ještě neumí, i kdybych to uměl ovládat, tak nevím, jak bych se tomu bránil. Ale je to zajímavé. Nejvíc mě tady teda baví vymýšlet nové technologie. To je asi design, že jo? Ještě se můžu podívat třeba tady na ten rekon. Možná to odhalí potom mapu tohle, když tam pustím někam. A tady nevím. Jo, ono se mi to přepne na tank, protože tohle to nechodí po zemi. A já když si tady nastavím, že chci, aby to chodilo po zemi. Jestli jen tak trošku divně udělaný, no. Tak se mi to přepne na tu jednotku, která může jezdit po zemi. Ale proč mi to teda u tohohle píše, že rychlost po zemi je maximálně 3? To je asi celkově. Celková technologie, co mám, tak když něco mám, co chodí po zemi, tak maximálně to může mít 3.
Takže když to tam chci přidat, tak se mi to automaticky přepne na tu jednotku, která může se pohybovat po zemi. Ponorka, tank, no. Ten jsem zvednul na 3. Ale já jsem chtěl se podívat ještě na ty technologie, to se mi líbilo nejvíc. Design. Tank. Takže se nevím, jak jsem se k tomu dostal. Design nechci. Postavit. Už tam letí další. Technologický level tady. Technologie. Level maximálně 10. Já mám 3. jsem vymyslel. No, tady to nemůžu. Proč jsou tam ty šipky, ale? Work. Ne, to by se časem na to přišlo. Tady armor, radar, transport, kolik to uveze. A tohle to vypadá. Já nevím pořád, jestli tohle to je motor v tom tanku. A nebo jestli to je nějaká továrna, která vyrábí ten motor. Spíš vypadá jako továrna, ale může to být motor. No. Tak nevím. Ale to je jedno. No, zvýší to schopnost jezdit po pevnině. No tak to by bylo celý k této hře, protože než bych tohle to nějak ovládnul, ale aspoň jsem zjistil, jak se to asi hraje a o čem to je. Je to zajímavý, nikdy jsem o tom neslyšel. Škoda, že to nemá češtinu. Ještě si tady toho asi zabiju. Asi ne. A žiju tam ještě. Kdo ho zabil? Oni zabili mě. Ale někdo střílel do toho červeného. A buď to byla ta ponorka, anebo základna sama se brání. No, líbí se mi to. Je to pěkný. Ale abych tomu dal nejvyšší hodnocení, jak bych to musel umět hrát, takže já tomu dám asi jenom smajlík, jakože dobrá, lepší průměr. No, takže já to můžu vypnout. Musím si vzít myš. Tak a budu losovat hru na příště. To máme tady. Jmenovalo se to dvojitý V. Když dva světy válčí, asi. Odstranit. Tak, odečteme posílení platform. A můžu vylosovat, z čeho to bude příště nějaká hra. A z čeho to bude. Bude to SNES. SNES máme tady. No, tady ještě nejdou pořádně přečíst ty hry, ještě jich je moc. Ale časem taky prořídnou. Cliffhanger. Ne, Cliffhanger asi. To bude spíš. To asi znám. To je ta hra podle filmu, ne? Se Stallonem. Myslím, že jsem nějakou hrál, jo, určitě jo. A to byla taková plošinovka. A pak jsem se tam někde zasek a nevěděl jsem, jak dál.
Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností vaší přezdívkou. Vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na SNESu Cliffhanger. Já znám teda takovou plošinovku. Hrál jsem to vždycky jenom v emulátoru. A ten film jsem snad viděl jenom jednou se Stallonem. Takže ani nevím, o čem to je vlastně. Ale vím, že to byla nějaká plošinovka, že tam byly domky se sněhem na střeše. A když jsem pod tím šel, tak mi to spadlo na hlavu, takže jsem musel vždycky dát bacha. Pak tam lítal, myslím, nějaký pták. A pak jsem tam sebral nějaký boty, se kterými se dalo skákat nebo co a přeskočit nějakou díru. A to jsem nedokázal. Vždycky tam byla nějaká propast a tam jsem se zabil nějak. A ještě vím, že se tam sbírali peníze a za ty se potom něco nakupovalo. Takže to asi nemá skóre. Ale už nevím, co se za to nakupovalo, jestli jsem se... A musel jsem se k něčemu dostat, když vím, že se za to nakupuje. No, každopádně já jsem se asi nedostal. A nebo potom jsem se možná dostal i dál, ale nevím. A jestli jo, tak to bylo asi taky jednou. A nebo jsem viděl nějaký let's play, to je taky možný. Jo, to jsem možná viděl. U retro hráči to myslím hráli. Tak tam jsem to viděl. Ale já jsem se tam asi nedostal. No tak jsem zvědavý, jestli to bude ono. Tady na tom, a teda ono je to na víc platformách, a tady na tom SNESu by to mohlo vypadat i pěkně. Jsem to možná hrál na Amize nebo na něčem, nám to bylo horší určitě. Tak uvidíme. No. Ne, tady tentokrát nepředpokládám, že to bude úplně jiná hra, než si myslím. Takže myslím si, že to bude normální ta plošinovka s tím sněhem na střeše. Tak uvidíme.